Sláva nazdar výletu, nesmokli jsme, už jsme tu. No, takhle jsem si teda dovolenou nepředstavoval. Vítejte na Velikonočním ostrově. Upřímně doufáme, že si to tady v ráji na tropických ostrovech užijete. Jupi! Slyšeli jste? Prej do toho máme praštit. Ajaj. Co je? Já to nemyslel doslova. Myslím, že tohle se Kapovi líbit nebude. O čem to mluvíte? Hruška se podle mě baví. Ty jo, dobře to protřepal, snad to nezamíchá. Prosím mě, nech toho. Strážce tohoto ostrova je laskavý a mírumilovný, pokud ho někdo nevytáčí. Strážce Velikonočního ostrova, on je ozbrojená pomláská. To mi nepřišlo moc zlověstný. No a v soutězce tam si můžeš zasurfovat, nebo se třeba můžete vydat na sopku, no. Hej, to zní dobře. Jo, to je vejceletní nápad. Posli, žele, navrhoval bych spíš opalovačku na pláži, ale dneska bude asi hnusně kvůli tvýmu oranžovému kámošovi. Hej, vejce vode, víš, jak jsme se sem dostali? Na mým motorovým člunu. A dost, končím prohlídku, táhněte k čertu. Co, to je vše? Náš průvodce je pěkný pukavec. Ajaj, mám trošku vrávoráčky. Tohle je šílený. Jak může být vůbec ostrov vytočený? Hej, umíš tohle? Jo, už chápu. Jenom povídám, že ty noví turisti musí zmizet. Samozřejmost, hele, taky to cítíte? Jo, já jo. Co to znamená, červená fazolko? A chceš tu klapačku? Ještě štípec v otravnosti a ostrov vyletí do povětří. Ne, ty šílenče, to jsi mu neměl říkat. Hele, čumte, jsem Valdemar Mateří Douška. Když máš v chalupě orchestry, jo. Všichni nohy na ramena. Ty, strážci ostrova. To pálí. Co? Já tě neslyším. Páni, nečekal bych, že je teď čas na peep show. Ajaj. Člověče, Marshmallow, co to děláš? To je v pohodě, umím pípštinu. Pip. Píp, píp, píp. Pip, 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 pip. No tak pak bys měl počítat ovečky, duhy nebo štěňátka. Pip, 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 pip. A slibuji ti velký pípšmelou, že už tě nikdo nevyruší. Pip. Páni, ty jsi nás všechny zachránil. A ostrov je opět bezpečný. Tak teď už nás pomeranč do potíží nedostane. Doufám. Jemine lidičky, fakt se omlouvám a slibuji, že už ani nepípnu. Co? To jsem neměl. Už jen pár mil, pomeranči. Vedeš si skvěle.